kuk, jevi moje, ha. Jevi moje tady na Instači, protože na YouTube jako stagnuju čím dál víc. A i teď holky teda se snažili, musím říct, najednou mraky komentářů, ale i tak, děvčata, ono nám to asi nefunguje. A teď se nám připojila Barbora. Barboro, zdravím, já se omlouvám, já jsem potom, už jo, my jsme vedli tu konzervaci dlouhou, investiční, tu naši milionářskou. A já jsem to pak nějak zase, protože zase něco někdo a toto, a já jsem to pak nějak úplně nedořešila, že? No každopádně o sobě víme. A je, respektive já u vás. Kdybych potřeba jako podporu, zdravíčko, tak se na vás určitě obrátím. Ah, děvčata, vidím, že nám to funguje. Petruško, pro boha živýho, vy mě napište do zprávy ty kalhoty. Jako to můžou být i do gumy, nebo takový, jako já jsem si koupila, já jsem furt, a říkám, a zas to nevím. Já vím, že jste mě jako psala nějaký informace, ale fakt kurňa drát, nevím jaký. Tak, musím, děvčata, spotřeba tady ten make-up, ten můj nejoblíbenější, nejmilovanější, protože já ho mám u Páji v Hradci a já jsem z něj byla nadšená, že jako kré a tak, a teďko mně přijde, že nějak jako přestal fungovat, ale ono je to možná fakt tím volejem, holky, ten volej, to je prostě fakt jako úplně úžasný, já si neumím vůbec představit, že bych si dala make-up bez voleje, jo, já jsem si dala, vidíte, jo, mám tuhle tu 50, to je tak, jsem ho koupala Joíčkovi, jo. Hlavně, aby tam toho bylo hodně, jo. Půl litru. Takže to je určitě nějaká srajda. Nebudu to ukazovat, že kdyby Jirinka se tady objevila, tak mě hned se zjebe, že to mám vyhodit. A já to prostě vyplácám, no. No. Na ten obličej. Na obličej a děvčata, tady si to dávejte. Jo. Víte jak. Kvůli vráskám a kvůli stařeckým flekům. No, ve 30 děvčata to neřešíte. Já to taky neřešila. Fakt jsem si jako myslela, že ne to. Já psala, napíšu do zprávy, abych chtěla na léto dlouhé, široké, dole volné. No, tak to vím. Ty nemají prostě. Mají dole prostě takový ty do gumy, leda, že byste si gumu prostě ušmykla. Na tom žádný problém nevidím. Jo, všichni takový ty, jak jsem já koupila ty nádherný, teďko ty dvoje, ty tyrkys, do tyrkysova a ty béžový, tak všechny jsou dole jako do gumy, ale já bych ji prostě jenom rozpádala. Já už ten make-up taky matlám s olejem a přijde mi to úžasný. No ono to totiž jako je úžasný, ne, že vám to jako přijde úžasný. To prostě je úžasný. Teď si sválně dám tady ten CeraVe, protože včera po něčem jsme, jo, pamatujete, jsem říkala, že mě po něčem jako hořko. Po něčem mě bylo hořko. A já vlastně, děvčata, ale já mám ten make-up plážovej tady od SheSaid a ten bych já měla používat, že jo? Vyrovorka, protože ten zase mi úplně vyschne. No a to je takový plážovej, tak to. Jsem si, včera zase byla zima, až večer bylo teplo. A ráno, děvčata, byla zase zima na Aljašce, na Sibiři. Takže jsem opět šla ráno v 5.30 do studia, měla jsem moje péřovku takovou a to je taková moje jako, je to péřovka, je taková tenoučka. Tu mám oblíbenou z Blešáku za Kilčo, ona byla nějaká flekata, oni jich tam prodávali jako hodně. A to je takový můj oblíbenec, to je prostě, fakt jako takový, jako když máte třeba mikinu na zip, tak tohle je prostě péřovečka lehoučka. Za krásně růžová. No a děvčata, tak prosím vás, dneska bych ráda začala dotazem na moji rezidenci, na můj Hilton, protože to samozřejmě to není chaloupka nějaká, jako byste si nemysleli, to je prostě Hilton, anebo jako aspoň Hilton chci, aby to vypadalo. Takže včera byl na YouTube dotaz, moje předzahrádka, jestli ji taky styluju a že tam mám určitě nějaké krásné předměty. Takže děvčata, podle toho usoudíte, jo. Já myslím, že jsou dva druhy lidí, jo. Těm, co se snaží, aby všechno jako na voko bylo pěkný. A těm, co se snaží, aby jako na voko jim je to jedno a aby to bylo jako pěkný, jako tam, kde potřebuju. Tak já jsem tento druhý typ, jo. Protože kdybyste viděli moji předzahrádku, tak si budete myslet, že jsme naši sousedi nějaký třeba, nebo něco. Nebo že jsme nějaký socky, nebo tak, jo.
Protože děvčata, já mám před zahrádku vystylovanou a mám tam opravdu jako krásný, zajímavý předměty, aby jako tady měli lidi na co koukat, protože moje předzahrádka má úplně luxusní plot, děvčata. A ta luxusnost jeho spočívá v tom, že je tak starý a rozpadlej, že už ho několikrát odnesl vítr, takže Jošík ho zafixoval provazama. Takže my máme jako děvčata rozpadlej plot přivázaný provázkama, aby jako příště zase neulít, že už dvakrát ulít jako na ulici. A předzahrádka vypadá jako, co ze zahrádky nepotřebujeme, tam flákneme. Co se tady jako kde vyrojí, to tady vyroste. Zřejmě tady pěstují bodláky a nějaké jiné, jako neznámé exotické byliny. A tenhle ten design, to jsme ještě neviděli ani v žádném časáku. Nad tím se budeme muset zamyslet. Jo, takže to je moje předzahrádka. Prostě to je úplně jako vrchol mého designu. Já vám ji schválně vyfotím, jo. Já se na ní někdy zamyšleně dívám. Takhle se tam stoupnu. No má pít dvířka, se tam takhle stoupnu a prohlížím si a říkám si, co s tebou? Zapáďo, jo, tak mi vem tady dogmy, já to zkusím střihnout. Petruško, kde žijete, Zapáďo? Jako to je musím sehnat někde ve slevě a nechám vám je Zapáďo. A to teda jako musíme počkat na 3 týdny, že jinak jako Zapáďo, nevím, kde bych je vzal. No to u nás jako nemají zlato Zapáďo takhle. Nic. Nebo možná, no ne, určitě ne. Vždyť já jsem si teď koupala pro sebe ani jako náhodou Zapáďo. Ježiš, já mám hlad. To je vždycky, když večer je masíčko, tak ráno mám hlad jako zvěřoun. No, děvčata, co mám dneska v plánu, nemám tušení. Jo, chci koníčky vzít na dvůr, aby mi to tam posekali. Tadyhle koukám, budu muset doplnit mléko. Teda tělové, ne, mídlo. Těkuté mídlo. No a pro vás mám připravený, děvčata. 44, už to máte v příběhu, je tam i ta krásná mikina. Já jsem čekala, kdo hned napíše, kdo má 44, 6, 8, kdo hned napíše, že já ji beru hned, ještě mi ani nemusíte ukazovat, já ji beru hned, protože to je prostě jako černá mikina s nápisem New York Fashion Update, tak taková se jen tak jako moc nenachází, bez debilní kapuci a podobně. Takže tu já samozřejmě jako zase jsem zvažovala, že si ji nechám. Samozřejmě klasika, že? Jak jinak se mnou taky. No ale... Ježíš Maria, nepřelejívám já to? Ne, to je jenom takhle debilní, to vždycky vytejká ven. No, to je šílený, tyhle ty gely. Ono prostě to hned vytejká ven. Taky nevím, proč to zrovna jako musím dělat, že když tady jako jsme společně. No a ještě si to tam zašprclo. No, ono to udělá nějakou jako bublinu, nebo co, vidíte to? Ono to udělá prostě bublinu. Ta se tam nějak zakotví a ten gel místo vyčetek dovnitř, jak teče ven, jo. Pak je gel všude, zbavit se toho nedá. No, prostě, hele, to je skandál, hrůza. No, teď celý tady volentaný. Bože můj, já nevím, zase to nemůžu vymyslet nějak. Zase asi. Si tady takhle musím s tím postavit. No, takže to mám pro vás jako přimyslený. Pak udělám, mám tam dotaz do prdele, tak ale jako co tohle je? Přece nepůjdu sem s trichtýřem kvůli tomu. To fakt nechápu, jo, prostě. Tam nic není, je to poloprázdný. A ten gel prostě se tam jako dělá, že se tam jako nevejde, jo. Ach jo, můžu já mít nějaký ráno, abych se nenasrala. Už mám zase hořko, začíná mi hořko v puse, já nevím, co to dělá, ty. No, teďka se tady vykydám 10 000 litrů vody, která nemají do žumpy. Na debilní tady XXL nějaký kokosový, ale jako cien kokosový a passion fruit.
Passion fruit, to mojovské, to já miluju, protože já miluju všechny tyhle slizký věci, jako třeba hlenovitej krém. A passion fruit je na Bali, to mi ho vždycky nosí, moji balinéz ani různý. Že vědí, že ho mám ráda, tak oni když to, tak mě ho přinesou. A to Joši k tomu říká žabí vejce. Malá dírka v lepce. To je nějaký oser, koukám. Přesně s trichtýřem, jinak je to oser. No. A stejně to furt nevidím, že jo? Jak tam nevidím, no tak je to stejně oser. Kdo zas mě posílá peníze? Nikdo. Zde Marťo. Malá dírka v lepce, no budeme muset udělat nějakou operaci lebeční. No, tak jako zase mě to nejde zadělat. No, tak už snad. Aspoň se uměla lepka, no. Ona se tím vždycky hezky umyje. Ta je, holky, úžasná. Tu jsem, myslím, koupila v Zara Home někde kdysi před lety. A furt je jako dobrá. Pak jsem si tam koupila ještě nějakou věc. A nevím, jsem si jistá, myslím, že to taky bylo takhle dokoupené, ale bylo to zlatý. A to zčernalo normálně na první dobrou, jo. To jsem byla úplně běsná. Bývala bych jim to tam vrátila, jenomže jsem to přivlekla ještě dokonce snad někde z Londýna nebo co. No takže jsem to tam samozřejmě jako nevrátila, jo. Ale byla jsem z toho pěkně nasrana, to vám řeknu. To vám jako řeknu. Jo, a pak jsem, děvčata, si tam připravila nějaký trička pro vás. Mám tam hodně bílých triček, takových jednoduchých. A pak nějaký ty trička s nápisem. Jo, a prosím vás, já pořád hledám, jestli jste si někdo nekoupil nebo koupil ty balerínky se zipama a tričko něco down, takový to s tou sochou svobody. Já vím, že jednu chvíli si to jako na mě nějak jako navalilo, a nebo když třeba někdo napíše a já ležím u bazénu, já si řeknu, jo, to si pamatuju, jenomže pak to zapomenu. A já mám úplně schýzu, že nevím, jestli se mi to zdálo třeba, jo, že jste si něco takhle objednali, anebo jestli prostě jste se to objednali, já jsem vám to třeba zapomněla dát do toho balíčku. No, což mi připomíná, že jako bych ráda ve čtvrtek odvezla nějaké zásilkovny, takže třeba speciálně vy, kdo nějak už dlouho nic nekupujete a neúčastníte se, takže bych vám to jako odeslala a tak, jo. Protože někdo je takový, že nakupuje pořád, že jo, Alenoušku a Sylvia a tak. A někdo prostě třeba dvě věci a pak jako dlouho nic, tak já potom ani nevím, jestli si to jako pamatujete, abych třeba tady to neměla dva roky a po dvou letech tady neřešila, že ježišmarja, kdo to byl a kde jsem ho vzala, tak jo. Ha. No, takže jako ve čtvrtek, děvčata, vám to odvezu. Tak nějak to plánuju, takže jako, že jo, můžete posílat kódy už teď, kdo chcete, ale jako dneska a zítra to můžete nakupovat. Dneska je středa, zítra je čtvrtek. Jo, to jako furt můžete, to je v pořádku. To jako nevadí nic. Jenom už prostě vám připravím vaše definitivní krabičky a už jako to budu mít skrčičku. Já tady jako koukám, že bych ideálně potřebovala jako světlou barvu stínu. Tady dokonce mám ještě bez stín. Jo, a ještě jsem, děvčata, přišla na to, že bych tady pod ten boiler, já jsem si říkala, že bych tam vyrobila nějakou skřínku nebo nějaký šuplíky nebo něco, jo. Ale to by asi vypadalo, no i když jako vy jste se divili, jo. Já když jsem byla mladá a chudá, tak jsem si vyrobila botník. A normálně ještě po letech ten botník furt jako vypadal hezky a fungoval a tak, jo. Já se někdy, až sama divím, minule jsem našla bundu zimní na půdě. Úplně jako brutální, s takovým kožíškem, jako vevnitř měla kožíšek, nahoře byla taková lesklá, jako šustákovina. A ten kožíšek vykukoval, bylo to všelak prošitý, to jsem jako šila já. Jako. To jsem jako čuměla, no to je 5x6. No prostě jako co, no, co si budem povídat, no, já na co šáhnu, to mi jde. A když mi to nejde, tak já na to nešáhnu, ne, ale fakt. Když mi něco nejde, tak já to prostě nedělám, proč se s tím mám nějak jako osírat. A když mě to baví, tak mě to většinou jde.
A nebo si já prostě jenom tak jako pro sebe myslím, že mi to dá, mě to stačí. Ty co, už jste si všimli, že já si jako vystačím ze sebou. Ono takhle jako totiž, ono to je asi nejlepší si vystačit ze sebou. Jo, a děvčata, musím říct, že jsem překvapená, kolik z vás má teda taky s takovouhle nějakou kamarádkou v uvozovkách jako zkušenosti. A hlavně s tím finančním loserem, jo. Nějaká jste psala včera, děkuju, kdo to byl, nebo předevčírem, že zrovna četla článek, kde je vysvětlený, že lidi vracejí peníze jenom když, a ty tam byly dva důvody, a ty nevím, jestli si pamatuju oba, jenom když, no je jim to k něčemu dobrý prostě, a nebo když na ně máte takovou páku, že je to prostě donutí, a jinak, že peníze nevracejí. A to je teda pravda. A já jsem si tak říkala, že toho hajzla, co mě okradl od těch 150 tisíc, taky jako kamarád. Fakt jako. To bylo poprvé v životě, kdy jsem já vlastně ten svůj, že jo, kromě toho ještě, co jsme mu poslali tomu Kohákovi, jak jsme Kohákovi, že neměl na elektriku a tak, tak to jako dobrý. Ale tady ten se jmenuje Kamil Česák, je to přes motorky dělá a to fakt byl jako od dětství můj kamarád. A já jsem přemýšlela, že to se probudím, že ho začnu zase hledat, ať to zaplatí. Protože kurva, on to věděl. Já jsem potom pochopila, že on věděl, že to nikdy nevrátí. Jo, a vlastně fakt mě jako prvoplánově podved, jo. A žádná snaha. Jo, kdyby posílal 100 týdně, tak já to furt budu brát jako snahu. Ale tohle je, a jakože úplně si představte ten ubožák, že i ženskou okrade, jo, chápete to, tak to už musí být opravdu jako kalibr. No a takže, a překvapilo mě kolik, jakože opravdu většina z nás, kromě nějakých výjimek slavných, světlejch, má tu zkušenost, že jako opravdu půjčíte, chcete to zpátky a jste jako prostě úplně strašně špatná. A tak jo, že co to je za kretény ty lidi, jo, tak si to vemte. A představte si ještě, že někteří jsme tak blbí, že bychom to udělali znova, jenom proto, že se prostě cítíme blbě, když jako nepůjčíme. No, děvčata, říkala jsem si, že na to snad udělám nějakou ťukačku jako veřejnou. Jo, protože to prostě je jako masakr. No a teďko si říkám, mám já si, včera jsem si neudělala spodek očí, jo, protože jsem si myslela, že by jako vedro a půjdu k bazénu. A teď jako se nejsem jistá, jestli dneska bude vedro a půjdu k bazénu, nebo jako co teda bude. Protože jinak bez toho spodka si připadám jak byt bez balkónu, jako. Hrozný. Jak ženská bez prdele. Byt bez. To se dřív říkalo, ženská bez prdele je jak byt bez balkónu, že? Něco na tom bude. Prostě stejně vždycky nejvíce mě líbí jako Kim Kardashian, nebo kdo ještě? J.Lo, prostě, že to fakt jako je takový pěkně výženštěný. Já se nedivím těm chlapům, že se jim to jako líbí. Jo, a teď jsem našla holky modelku. Jo. Podle mě je to jako chlap. To nemá fakt žádný prsa. Vůbec, opravdu, jako jo. Jakože ani náznak. Myslím si, že to má ohryzek. Je to Filipín. Je to z Filipín a tam hodně je těhletěch. Tam je to hodně jako to rozšířený, jako, že se nechává i jako předělávat a tak. A i to má jméno, že prostě nepoznáte, jako co to je. Ale mluví to, myslím, o sobě. No, se to asi nepozná, že když mluvím já o sobě, tak to asi je já, že jo. No. Nepozná se to, protože anglicky se to prostě nepozná. No, to je nevýhoda té angličtiny, jako. Že normálně v Čechách bychom to poznali podle jako toho, jak to o sobě hovoří. A takhle nepoznáme nic. Já mám pocit, že na mě nikdo nemluví. Tady byl nějaký dlouhý komentář. Dělám na exekučním na soudě a máte pravdu. S lidma je to vose. Pokud jim nehoří za prdelí, nebo jim z toho něco nekápne, tak nevrátí nic nikdy. No. To je strašný. 150 tisíc, wow. No, to jsem kreten, co? Já mám dvě věci, ale jestli máte něco bílého na bíce, koukla bych a třeba přiberu. Já vím, že vy máte, Petruško, vy jste mini balíček. Hlavně jde mi o to, i že prostě jak je toho moc, tak já potom začnu jako mít trošku obavu, abych to jako ukormidlovala, jo. Ježiš, co jsem to tady vyvedla.
Jo, abych prostě... Jako vidíte, že už teď mám schýzu, jestli si někdo objednal ty černý boty s těma zipama, nebo ne. A to tričko. Prostě já fakt nevím, jestli prostě jako se mi to třeba zdálo, nebo jestli možná někdo třeba psal, že možná si ho vemu nebo něco. No a může se to stát, prostě, že zapomenu, jo. Tadyhle kočce tý Monique Art jsem zapomněla nejdřív poslat korále. Poslala jsem ji jako na podruhý, jo, ale na poprvé úplně prostě jsem je zazdila. Ještě, že si řekla o ně, že prostě jako, jestli jsem nezašetla jako všechno. A hrozně mě to těší, když potom napíšete, že to je hezký a že se vám to líbí a že prostě to, tak to mám radost. To mám moc velkou radost vždycky. To si říkám, že zase budu pokračovat. Dělá. No, tak to vidíte. Je, Karoli, zrovna jdu na váš ten. Zrovna... Já mám hrozně hlad, ježimaria. Úplně prostě jako hrůza. Zrovna jdu na váš Physician's Formula. Bez něj si už neobejdu. Podívejte, to je málo co takhle já vyplácám. Málo co. Prostě je to nádhera. Ještě mám ten od mámy, schudujeme. Ten si jako šetřím. Ten jako, ježi, znáte mě šetřílek. Ono mi to vydrží 10 let. Po 10 letech sice, jak víte, vždycky to říkám pořád dokola. To má sice jako plíseň, nedá se to použít, je to stvrdlý, vyschlý a podobně. Ale dlouho mi to vydrželo. Včera jsme holky byli na výšce jako 2 hodiny a už jako říkám, a už jdeme domů, už jsem úplně vyřízená. A Joyček, a já jdu tadyhle doleva a já no dobrý děti, tak ještě doleva. Neměla jsem to dělat, protože ta závěrečná půl hodina, jsem myslela, že mi normálně upadne prdel od toho, jo. Jako prostě, že mi odpadne podvozek, nebo že se mi rozpadne podvozek. A to, že já jako mám na čem sedět, jo, chudák Jošík. Ten jako moc na nič, jako nemá moc, jako... zásobičku, na čem sedět, takže ten je na tom hůř. No. Ježišmarja, to by teď se nějak rozpadlo. Dobré ráno všem. Dobré, zdravím. Já vám říkala, že ten bronzer je nejlepší. No, já myslím, že ta paní ty baleriny chtěla hned v živáku. Tak to je možný a prostě v tom živáku, že já si to nemůžu pamatovat. A vždycky říkám, že musíte mi to napsat potom. Takže je to třeba na ty živáky nějakýho administrátora, že třeba když někdo něco chce, tak mi to jako vyfotí print screenem a pak mě to třeba pošle jako, že jo, do zprávy a tím pádem já to jako vidím. To je jako minule si v živáku paní objednala ten kostým šedej. Já říkám, dobrý, hned vám ho dám do krabice, pak mě jenom napište a dohodneme se. Doteďka je v té krabici. Nic, nevozvala se, nezaplatila ho, nic, jo, přímo v živáku. No, takže v tom živáku prostě to nejde, no. A já to nemůžu vymyslet, jak to dělat, no, jedině se na vás zase vykašlu. Víte, že já jsem to tady nedělala, já jsem to dělala vždycky na tom Facebookovém bazárku. A bylo to jednoduchý, tam to pro mě bylo prostě jednoznačně jednoduchý. A teď jsem to začala dělat tady pro vás, což mě těší, ale je to fakt jako strašně se to... Do prdele, co zase tady toto, co to tady zase za... revoluci. Nespínejte se. Je to prostě fakt jako takový komplikovaný, no, protože ještě jak ten Instagram má rozdělený ty komentáře a tam prostě mám, na Facebooku že ho mám video, pod tím byl vždycky fotka v tom komentáři a kdo napsal Beru, tak to měl a hned jsem to vymázla. Tady to vlastně v živku, pak to dávám do příběhu, pak to dávám do toho, teď někdo napíše sem, někdo tam, no prostě fakt jsou mám guláš. Dobré ráno všem, Mírko. Tady jsem mi udělal nějaký... Já furt děvčata přemýšlím. Tady ty vlasy vypadají normálně snad blondětý. A pak vylezu ven a teda jako nejsou blondětý, jsou úplně černý. Já furt přemýšlím, jestli si to nemám tady vepředu, jako, že bych tady měla, včera jsem měla tyhle 2 pruhy tady, že viděli jste je. Tak ty já miluji, jenomže mě samozřejmě serou, že jo. Tak jsem si říkala, kdybych měla tady takhle krátký, že ty by mě třeba tak nesrali a bylo by to takový, že já, jak to mám tu hlavu. Já vždycky, když se vidím v tom Hradci s těma utaženýma vlasama, tak mně přijde, že mám prostě asi velikost hlavy jako ten Hradec přibližně.
A jako tak pak se na to i kašlu, že jo. Co, děvčata, uděláme růžovou pusu, ne, po dlouhý době, co říkáte, děvčátka? Jo, tadyhle tu jsme mohli dát, tu, takovou tu novou, co mám. Tohle je ta tuška na oči. Aha. No to asi zase... Aha, to asi zase nebude moc fungovat s tou opálenou hlavou. Hele, hele, něco tam skáče, hele. Jo, růžo, ty vlasy máš fakt nádherný. Ideálka je teď super. Andy, tak co? Ty jsi nám tam chyběla. Ale hele, moc o nic jako nepřišla, jo. Ten závěr byl takový dost divnej. To se stává třeba jednou za několik let, jo. Že a není to jako kritika, není to, že to prostě někdo musí dělat. Jenom ti říkám, většinou na konci spájou dostáváme třeba kytku nebo něco jako poděkování. Všichni se fotěj. Nic, hele. Zbalili jsme to a šli jsme, čau. Ale holky, několik holek, co chtějí profesionálně pracovat, tak budou opakovat asi od srpna. To vypadá, protože někomu jsme nedali certifikát, někdo, že jo, vysvětlili jsme jim, že kdo chce pracovat s klientama za peníze, tak by to měl minimálně určitě ještě jednou absolvovat. Teď jsem si někam dala tu růžovou tuštičku, děvčata, a vím kam? Nevím. Ha. No, nevadí, tak tam dáme tadyhle tu, co se jich chci zbavit a bude to. No, takže, jako úplně jsem nic nepřišla, no ale ty jsi nám tam chyběla. Mně jsi tam chyběla. Jo, a přihlásili se, většina z nich se přihlásila, už máme termíny na kvantový level chtěli. A já jsem říkala, že ho trošku upravím a dám do něj hypnózu místo jedné techniky. Že tu techniku až tak nepoužívám. A to kvantový, ta podstata toho kvantového je vlastně jako z hlavy ven. Takže hypnoza je tam úplně jako samozřejmě nádherná a dokonalá, no takže jsem to vymyslela takhle. No, tak to jsem ráda, že už jsi zase zpátky ve hře. No tak děvčata, jste si poslechli. To jsem si teď střihla taky, s kadeřnicí tomu říkáme závěsy. No, to jsou, no, ono se tomu říká jako carton banks, jako závěsový. Závěsový. Je, tenhle hezky ladí, tenhle rtinka z tohle tuška. A to by mě nenapadlo. Úplně pěkně. Hezký vlasy, děkuji, jste se nějak domluvili zase nebo co? No, to jsou ty carton banks, no. Závěsová ofina. No a to se takhle zčeše, tady se to otočí, jako se to ostříhá, jenomže já právě bych ji chtěla mít tak dlouhou, že když ty vlasy takhle jako tady smotám, tak aby tam nedošahly a spadly. Jenomže to, ta závěsová prostě se tam stejně zadělá. No. Protože nebudu vám vykládat, jak strašně těžký je si udělat tady ten drdol a mít tady vytahaný ty vlasy. To prostě, to je pakec. To je prostě pakec. No. No, myslím, že dobrý. Les bych si udělala, ale nemůžu, protože budu stylovat teďko, takže stačí, že to oplencám tak, ještě jako bez toho. Doufám, že jste mi neviděli prdel. Simona Jane. No, takže takto, děvčátka. Jo, vracím se konečně do normálu. Mrzí mě, že jsem tam nebyla, musím teď ovšem zjistit podrobnosti, ať se zorientuji, jak dám dál za volem Páje. A já si myslím, že Pája ty termíny ani neví, čověče, že je mám jenom já. Zatím. Ty. Jo, vlastně ne, to je opakovat, je. Opakování je, samozřejmě od srpna v tom výcviku a termíny na pokračovací, ale holky říkaly, že ty si nechtěla jít, nebo co. Tak. No, děvčata, tak jo. Jdeme na to. Stylování. Ještě tady mám tu ezoterickou hromádku, to je ta super mikina. To musíte vidět. Tak čau, už já mám hrozný hlad. Je 27 lidí. Já jsem si udělala kafe a jdeme na to. Nejdřív dáme ty XLka, pak vám ukážu asi teda nějaký ty bílý věci a možná ještě nějaký trička. Jo, tak zatím čau.